a příjmení, jak doma peníze vystaví svou mordu u dálnice na billboardu. Potom řidič skutku tvrdý chleba má furt on the road a slumpama. Učí se všechna hesla z paměti a pak ty keci hustí do dětí. Za co, Pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, Pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, Pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, Pane Bože, za co? Omluv mě, že jsem tak smělý. Nejš, Václav. Mezi páry panuje věčná neschoda. Jeden se z vrchu, tož druhý musí ze spoda, aby ochránil voliče občana před kapitalistickýma zrugama. Tak jedni kradou pro lidi a druzí od lidí. Případné aféky se pod stůl odklidí. Hlavně to držovat všechny zásady. Nejvíce špína kydá za zády. Leda už tajím svoji příslušnost. Chce být, co by měnila hrubost za slušnost. Poslední denní morální předvody. Čili papalaši hrající si na bohy. Povinné školení pro všechny poslance. Lekce planého žvaní, lekce arogance. A místo polední debaty z prdu kulička. Ať zkvětá naše zrnička.